Vznik fakulty v roce 2006 byl logický. Univerzitě totiž chyběl nástroj, který by sjednocoval všechny předměty oboru. Fakulta byla založena shodou okolností přesně 20 let poté, co se jednotlivým prvkům aplikované informatiky začalo vyučovat na tehdejší technologické fakultě. A tam se to začalo odvíjet. Automatizace, potom do automatizace vstoupila výpočetní technika, takže od toho se vyloupla informační technologie. A potom přišly i bezpečnostní technologie jako požadavek průmyslu komerční bezpečnosti na výchovu takovýchto lidí. Studenti se tady učí téměř vše o tom, jak se používají počítače, informační a komunikační technologie. Zaměření jsme zejména na automatické řízení, které dneska bez mikropočítačů, počítačů a jiných stupňů výpočetní techniky jsou nemožné. A dále se zaměřujeme na bezpečnostní technologie, hlídací systémy, které také dneska bez techniky, bez měření a komunikací a počítačů nejsou myslitelné. V současnosti studuje obory Fakulty aplikované informatiky přibližně 1800 studentů.